Te decía que esto es un camarón muy bueno para la pesca. Buenos días, možná spíš buenas tardes, protože já mám 4:45 večer a chystám se tady udělat další video pro vás. Já jsem Milan ze stránky kubahelp.cz, z profilu i YouTube kanálu, který by měl být pro vás jako informační portál ohledně informací o Kubě. Pokud se chystáte na Kubu a chtěli byste pomoct, protože tady ta stránka vlastně vznikla proto, aby jsme mohli pomoct rodinám, kteří přišli o bydlení během hurikánu Irma a pak během tornáda v roce 2019, tak mi napište do Messengeru, bude to od vás moc milý, není to žádná finanční pomoc, takže z nikoho netáháme prachy nebo tak. No a dnešní téma je teda kubánská měna a banky, protože vidím, že to pro vás je úplně španělská vesnice a spoustu lidí z toho šílí, ale díky tady tomu videu doufám, že budete mít jasno a vlastně to vůbec nic tak zase složitýho není. OK, tak už jste se asi všichni informovali, na Kubě jsou dvě měny, to znamená CUB a máme CUC a máme český koruny. Takže v podstatě úplně nejjednodušší jako převod mezi tady těma třema měnama je, když vezmeme konvertibilní dolary, což znamená CUC, pak máme kubánský pesos, což je CUP, a pak máme český koruny. Já jsem si všiml, že je tady děsná debata o tom, kde se čím platí, jaká je směna, jak to lidi mají počítat a všichni z toho mají strašnou hrůzu. Já vám teď řeknu úplně jednoduchý způsob, jak to budete počítat a zvládne to úplně každý. Takže jeden CUC počítejte jako 1 euro a ideálně dneska ty CUP, ty PESA, jsou, že jedno CUC je přibližně 25 pesos. Když vlastně si uvědomíte, že 1 euro je přibližně taky 25 korun, tak vám to dá to, že jeden CUC je 1 euro, 1 euro je 25 korun a to znamená, je to zároveň i 25 pesos. Takže pak víte, že když zaplatíte za pizzu 2 dolary, tak jste zaplatili 2 eura, což znamená 2x25, takže se zaplatili buď to zaplatíte bankovkou 50 pesos a víte, že to je 50 korun. Takže po těch 25 a po jedničkách úplně jednoduše počítáte. Druhá věc je, jak jsou ceny uvedeny různě na ulicích a tak dál. To je prostě složitější a člověk se na to musí malinko vycvičit cit. Prostě někde je napsáno sandwich za 35, někde je napsáno sandwich za 50. No, tak jasný, že za 35 sandwich asi nebude v dolarech, takže víte, že to je 35 pesos. No a 35 pesos, jak už jsme si říkali, je jako 35 korun. Jedno peso kubánský je jako jedna česká koruna. Zároveň jeden dolar je jako jedno euro. Takže fajn, takže vidím sandwich nebo jídlo, já nevím, v nějakým takovém tom stánku na ulici, je tam napsáno kuře s rejží 35 nebo 45, tak víme, že to je 45 korun a že to je něco přes dolar 50, protože dolar je teda, jak víme, 25 korun, no a polovina z dolaru, a to vždycky počítám, že 50 centů je 10 korun, tak vím, že jsem někde na 35, dobře, tak jako dám mu 2 dolary a on mi ještě 5 vrátí, protože 2 dolary jsou 2x25, takže 50, stalo to 45, takže mi vrátí 5 kubánských pesos, úplně easy. Zároveň, když půjdete po ulici a uvidíte někoho prodávat kafe jenom z takových těch malých konviček nebo z termosek a tohle je tam napsáno 1 dolar, tak je jasný, že to není 1 dolar, ale je to 1 peso. To kafe stojí 1 korunu. Stejně jako banány, nevím, trs banánů, většinou když je sklizeň, tak jeden banán na tom trsu stojí 1 peso. Takže on vám řekne, jo, fajn, jako celý ten trs banánů stojí 10 pesos, takže 10 banánů. Tak doprava autobusem, taky vstup do autobusu, 1 kubánský peso, to znamená autobusem jedete hromadnou dopravou 1 koruna. Když jedete taxíkem třeba z ulice Neptuno po 23. do Vedáda kolektivem, tak všechny tady ty taxíky stojí 10 pesos, to je standardní cena. 10 pesos plus minus 50 centů, polovina z dolaru, easy. A jídlo, tak nevím, pizza, někde to vidíte, 3, jasný, tak pizza 3, tak 3 jsou určitě 3 dolary.
pak vidíte stáneček s pizzou, vidíte pizza za 10, no tak je jasný, že to je zase z nacionálních pesos, takže to je za 10 korun ta pizza a není to za 10 dolarů, to je nesmysl. Takže tak, takže za chvíli si uvědomíte, že některé věci jsou napsané v tom a v tom a podle mě se v tom začnete orientovat. Abyste si dokázali plus minus spočítat finance, které si sebou vezmete na Kubu, tak byste měli vědět, že ubytování stojí vlastně pokoj pro dva lidi na noc mezi 25 až 30 dolary, s tím, že Kubánci většinou chtějí 5 dolarů, 3 až 5 za snídaní na jednoho. Jídlo na ulici jako oběd v takových těch normálních kubánských stáncích může stát okolo 2 dolarů, v restauraci počítejte 5 až 8 dolarů, pochopitelně víc, když to bude nějaký langusty nebo něco. Na člověka doprava, dejme tomu z Vedada do ke Kapitolu, tak si stojí okolo 5 až 8 dolarů. Pivo v normálním obchodě stojí dolar, v restauraci dolar 52 dolary. A rum potom 5 až třeba 10 dolarů, ty lepší flašky. Takže tady to by vám asi měl dát plus minus obrázek toho, kolik denně utratíte. Tak jo, co dál. Častý dotazy jsou na to, jak vlastně se postavit k penězům, to znamená, jestli si vybírat na místě z bankomatů, anebo si je přivést. Já osobně, protože Kuba si myslím, že je bezpečná, tak si vozím normálně cash. Když děláte výběry z banky, tak Kuba si účtuje 4% z té sumy. To znamená, že když si tam vyberete v bance 1000 euro, tak 40 euro hnedka půjde Kubě jako poplatek, takže mně přijde lepší si sebou přivést v keši peníze a pak si je na místě směnit v kadekách. Nevozte si dolary, protože ty mají kvůli vztahům s Amerikou špatný kurz, takže nejlepší je si přivést euro a na místě rozměnit. Tak, tady vidíme Havanu. Těch kadek je po Havaně spousta. Peníze si můžete teda vyměnit buď v kadece, nebo i v bance. V obou případech u sebe musíte mít vždycky pas. Ale nemusíte si sebou nosit pas neustále originální. Většinou stačí i kopie pasu. Tak fajn. Takže já přiblížím tady Havanu. Pochopitelně by bylo asi nesmysl vysvětlovat jako celou Havanu a všechny kadeky, protože jich je hodně, ale dejme tomu teda stará Havana. Když půjdete sem směrem tady ulicí Lamparia, tak tady, já to teď přepnu, tady je náměstí svatého Františka z Assisi, tady to je bývalá podle mě burza, tak to obejdete tady a tady je kadeka ve staré Havaně, kousek od přístavu. To znamená ulice Lamparia a ulice Officios. Tady jedna kadeka, kde můžete směnit peníze. Druhá kadeka poblíž Kapitolu, to znamená, tady máme Kapitol. Přiblížíme to, přehodíme to na tenhle pohled. Tak tady je ulice Neptuno, to je ta, po který jezdí všechny kolektiva, taxíky. Tady je hotel Parque Central. Tak vlastně tady na tom místě už je to napsaný Casa de Cambio, Cambio je vlastně směna, tak tady v takovém podloubí na ulici Neptuno a před ulicí Industria, tak tady je další směnárna, kde si můžete vyměnit peníze. Když jste ve staré Havaně, tak tady třeba na ulici O'Reilly, hned tady, jak vidíte, je banka. Banco Metropolitano a tady hnedka taky na rohu ulice Kuba a O'Reilly je banka Nové Skotsko. Dál v ulici O'Reilly je ještě Národní banka, takový krásný koloniální dům. Takže tady taky můžete směnit, když tak peníze. Další banka,
je ještě tady Banco Nacional, to je u ulice Amargura a Aguiar. Pokud jste tady v té oblasti, jste u Kapitolu, tak nemusíte jít tak daleko. Stačí, když sejdete tady po Prádu, směrem na Malecón, tohle je ta promenáda s těma stromama, tak tady hnedka vlastně na Prádu a před ulicí Animas je další banka Metropolitano, takže tady si buď můžete vybrat peníze teda z automatu, popřípadě, když chcete vybrat víc peněz najednou, tak pak musíte na přepážku a pokud si chcete směnit, tak to můžete taky udělat tady. Doporučil bych vždycky, než budete stát řadu a půjdete do banky, tak se toho portýra zeptejte, jestli jim fungují terminály, protože někdy ty banky nemají připojení dobrý a vlastně nefunguje výběr kartou. To znamená, že budete muset jít jinam, abyste tam nestáli zbytečně dlouho a pak jste nezjistili, že samozřejmě prostě je tam problém. Tak fajn. Kdybyste šli na druhou stranu od Kapitolu, tady to je takový ten hlavní bulvár, to znamená bulvár San Martin, a přijdete na ulici Galliano, tak to je taková hlavní ulice, kde jezdí taky taxíky směrem do Havany, tak tady je banka taky Metropolitano, takže San Martin a Galliano, další banka. Tady jsem se přesunul nad Vedado a Centro Havana pro ty, kdo jsou ubytovaní tam, aby si nemysleli, že musí jezdit až do Starý Havany, aby si rozměnili. Tady jsme u hotelu Havana Libre, jsme na 23. Tak a na 23. a ulici J, to znamená ve španělštině Chota, tak tady je jak banka, tak Kadeka, takže to je kousek od hotelu Havana Libre, jo, tady v té části Havany. Když půjdeme ještě dál do Verada, tak tady jedna banka je na ulici Linea, to je zase takový ten hlavní tah, ta banka je tady, jak vidíte, banka Banco Metropolitano, a to je teda Linea a Ačko. No a kadek je tady různě rozsetejch taky poměrně hodně, třeba jedna kadeka tady v té oblasti, jakoby blíž už u řeky Almendares, tak je tady, vidíte, to je kadeka na 24. a 17. Tady je taky u toho takový zeleninový trh. Takže to je další kadeka. No, ale nejlepší vždycky bude, když se případně zeptáte toho, u koho jste ubytovaní, a oni vám určitě doporučí nějakou nejbližší kadeku tam u vás, takže tím bych tady to video asi zakončil. Doufám, že je to dostačující k tomu. Kdybyste měli víc dotazů, tak neváhejte a napište na můj messenger a já vám rád odpovím.